Dobrý den, jsem Vojtěch a v místní akční skupině Radbuza zastupuji veřejný sektor. Já jsem Nikol a reprezentuji neziskový sektor. Petr jméno mé, jsem tu pro všechny podnikatele. A já jsem Štěpánka a mám na starosti vše kolem školství a vzdělávání. Jsme postavičky, kterým dala život MAS Radbuza. MAS, neboli místní akční skupina, je partnerství obcí, neziskovek, podnikatelů a aktivních občanů ve venkovském území. MASek je v celé republice téměř 180. A ta naše je nejmladší v rámci Plzeňského kraje. Vznikla v roce 2011 a územně je tvořena 38 městy a obcemi. My všichni pomáháme v území jednotlivým aktérům s jejich projekty. A to především v rámci realizace strategie komunitně vedeného místního rozvoje, kdy v letech 2016 až 2023 rozdělujeme do území dotace ve výši téměř 90 milionů korun. Když někdo z území potřebuje poradit, může se na nás obrátit prostřednictvím našich webových stránek. Už se intenzivně připravujeme na nové programové období 2021+, abychom i v něm dokázali do našeho území přinést finanční prostředky na zajímavé projekty. Ale to není zdaleka vše, co naše MAS dělá. Především pro obce a školská zařízení, a to nejen v území MAS Radbuza, zajišťujeme službu pověřence pro ochranu osobních údajů v rámci nařízení o ochraně osobních dat, obecně známých pod zkratkou GDPR. Také realizujeme projekty místních akčních plánů ve vzdělávání na Stocku a Nýřansku, ve kterých rozvíjíme spolupráci mezi mateřskými, základními a základními uměleckými školami a přinášíme jim rovněž celou řadu drobných projektů na podporu jejich aktivit. Je toho samozřejmě ještě mnohem víc. Vyhlašujeme vlastní grantový program, ve kterém rozdělujeme finance na pořádání drobných kulturních akcí. V Plzni v areálu Depo 2015 provozujeme ve spolupráci s dalšími maskami venkovský dům Plzeňského kraje, pořádáme v území kulturní akce, jako jsou slavnosti slunovratu v Chotěšově a baroko na bylinkovém panství Rochlov, organizujeme dobrovolnický workcamp, realizujeme stopovací hru v území, pořádáme semináře a tak bychom mohli ještě dlouho pokračovat. Prostě rozvíjíme náš region.